komunální vody vidí a městský úrad se vědí 20 let. Za těch 20 let jsem uspěl po 15 letech 4x ústavním soudu. Doteď věru teď neudělal. Pokud neexistuje vymahatelnost práva, tak můžeme mít zákony napsané cokoliv. Soudy trvají 15-20 let. Dveře do těch uráren se otevěry pouze zemnitř. A vevnitř se politici. Na rozdíl od Francie, policie České republiky nekoná. Po co Česká republika přichází? O svobodu, o svědomost. Schopnost rozhodovat sám o své nejstrategičnější, co do někdo máme debora. Od financovaného obětky nám tečou miliardy do zahraničí, kde lidé žádnou vodu nevybírají a města žádné to financují. Evropská unie řekla, že nebude dotovat zisky soukromých firm. Vedení soukromoci právomocně konstatoval, provozní model z velkých byl realizován procesem obcházející zákony České republiky. Proč policie nekonala?